srdcí otvírá, nikdy nekončící milost odpouští a přijímá, nikdy nekončící milost nezná strach a zklamání, před ní padá každá touha po vlastním uznání. Nikdy nekončící milost umí vzít a umí dát. Nikdy nekončící milost mě učí pevně stát. Nikdy nekončící milost mrnus udává. Žiju pro ní a ona ve mně svůj domov má. Nikdy nekončící milost umí vzít a umí dát. Nikdy nekončící milost mě učí pevně stát. Nikdy nekončící milost srdci rytmus udává. Žiju pro ní a ona ve mně svůj domov má. Slyšíš můj hlas, dokud dýchám, nechci ztrácet drahý čas, dokud dýchám, rád se dívám na ten cíl, dokud dýchám, že i ve mně Ježíš zvítězil. Yeah.
Dobrý večer. Přišli jsme vás pozvat ke společné večerní modlitbě. Zazní text 2. listu svatého apoštola Pavla Korinťanům, ve kterém uslyšíme pozvání k plnému prožívání přítomnosti. V písních i ve chvíli ticha budeme Boha zvát do každého okamžiku tohoto setkání mládeže. Ale ještě předtím sem na pódium mezi nás zveme otce biskupa Pavla Posáda, aby zapálil tady svíci uprostřed nás a mohli jsme společně vstoupit do večerní modlitby. Otče biskupe, pojďte. Ve jménu Otce i Syna, i Ducha Svatého. Z 2. listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Jako boží spolupracovníci vás proto napomínáme, abyste nepřijali milost boží nadarmo. Bůh přece říká, v době příhodné jsem tě vyslyšel, v den spásy jsem ti pomohl. Hle, teď je ta doba příhodná, hle. Teď je ten den spásy. Nikomu v ničem nedáváme pohoršení, aby nebyla potupena naše služba. Ale ve všem se prokazujeme jako boží služebníci všestranou vytrvalostí, v souženích, v nesnázích, v úzkostech, v ranách, v žalářích, v nepokojích a námahách, ve bděních, v postech. Čistotou, poznáním, zhovívavostí, dobrotivostí, duchem svatým, upřímnou láskou, slovem pravdy, silou boží, zbrojí spravedlnosti v útoku i v obraně, za pocty i potupy, při zlé i dobré pověsti. Že prý jsme svůdcové a přece jsme pravdiví. Že prý neznámí a zatím jsme dobře známí. Jako zmírající a hle žijeme, jako trestu propadlí a přece na smrt vydání nejsme. Prý jsme smutní a zatím se stále radujeme, jako by chudáci a přece mnohé obohacujeme, jako bychom nic neměli a zatím máme všechno. Mezi dobou Kristova příchodu a jeho návratu ubíhá přechodný čas, jenže oním dnem spásy. Je to doba ponechaná k našemu obrácení, doba poskytnutá ke spáse. Právě proto, že není o této době putování jisté, jak dlouho potrvá, máme být neustále bdělí, tady a teď, dnes i v čas, kdy plně zazáří Kristovo světlo. Proto záleží na tom, abychom dobře využili onoho času, jenž zbývá. Přítomný okamžik nemá žádnou konkurenci. Nenastal nikdy v minulosti a nenastane nikdy v budoucnosti. Pokud nežijeme nyní v přítomnosti, tady a teď, živoříme ve světě představ a fantazí, které nás nemohou naplnit. Žít a naplnit svůj život totiž nelze v minulosti. Ta již pryč, ani v budoucnosti, ta ještě nenastala. S Bohem se nelze setkat zítra ani včera, jen dnes, tady, právě teď. Všemohoucí a milosrdný Bože, ty nejsi Bohem vzdáleným, ale blízkým. Jsi zde, můj Pane, i já jsem zde. Provázej mě, prosím, tímto večerem, tímto týdnem, celým rokem
a celým mým životem. V krátké, tiché chvíli stojím, klečím, sedím před tvou tváří a odevzdávám ti sebe sama. Odevzdávám ti vše, kým jsem, s čím jsem přijela, své naděje, své obavy a své tužby. Svěřuji ti do péče všechno to, k čemu se již doma nechci vracet, i všechny oblasti mého života, pro které zde chci najít správný směr a odhodlání. Thank you.
nade mnou se smiluj, zahlaď všechny moje viny a mé srdce bude čisté. Nyní s důvěrou v našeho nebeského Otce, který nás vysvobozuje od všech úkladů a nebezpečí, se společně na dva chóry, přičemž jeden budou tvořit dívky a chlapci druhý, pomodlíme 91. žálm. Kdo přebýváš v ochraně Nejvyššího? Kdo dlíš ve stínu Všemocného? Řekni Hospodinu, mé útočiště si a má tvrz, můj Bůh, v něhož doufám. Neboť on tě vysvobodí z léčky ptáčníka, ze zhoubného moru. Ochrání tě svými perutěmi, uchýlíš se pod jeho křídla. Štít a pavéza je věrnost jeho. Nemusíš se bát noční hrůzy, šípu létajícího ve dne. Moru, který se plíží ve tmě, nákazy, jež pustoší o polednách. I když padne po tvém boku 1000 a po tvé pravici 10 000, k tobě se přece nepřiblíží. Svýma očima jen můžeš hledět a spatříš odplatu bezbožníků. Neboť Hospodin je tvé útočiště, za ochranu zvolil si z Nejvyššího. Nepřihodí se ti nic zlého a útrapa se k tvému stanu nepřiblíží. Vždyť svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě střežili na všech tvých cestách. Na svých rukou tě ponesou, aby se nenarazil o kámen svou nohou. Nad hadů budeš kráčet, šlapat budeš po lvu i draku. Vysvobodím ho, protože lne ke mně. Ochráním ho, protože zná mé jméno. Vyslyším ho, až mě bude vzývat. Budu při něm v tísni. Zachráním ho a oslavím. Nasytím ho dlouhým věkem a ukážu mu svou spásu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Nemusíš se bát, já tě jménem znám. Znám i cestu tvou, vždyť jsem jí před tebou prošel sám. Všechnu sílu svou u mě zkoušej brát. Pomůžu ti nést každé tvé břímě, pokud mi je dáš. Jsem ti blízko, velmi blízko, blíž než se zdá. Věř mi blízko, velmi blízko, k tobě mám.
klamání, i tvé slzy znám. Já jediný vím o každém zranění, které máš. Zvedni oči své, odlož žal i pláč. Vždyť někoho máš, kdo je ti blízko a sebe chce ti dát. Jsem ti blízko, velmi blízko, níž než se zdá. Věř mi blízko, velmi blízko, tobě mám. A nyní na závěr vás, otče biskupe, prosíme, abyste nám popřál dobrou noc a vyprosil Boží požehnání. Milí přátelé, mladí lidé, všichni zde přítomní, chci vám popřát nádherný zbytek tohoto dnešního večera a pokojnou noc pod křídly Nejvyššího. Máte za sebou dnes mnozí velmi náročnou cestu. Všichni jste museli nějak se sem dopravit, přicestovat. Tak vám přeji, abychom si odpočinuli tento večer, tuto noc, a tak se připravili zase na zítřejší krásný den, kdy chceme Boha chválit, Boha oslavovat, Boha zažívat ve své blízkosti. A k tomu vám rád nyní žehnám. Pán s vámi. I s tebou. Na přímluvu Bohorodičky Panny Marie, svatého Pavla a všech svatých, které zvlášť uctíváte, ať vám a všem, které nosíte ve svých srdcích, žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Thank you.
všechno, co by si přál.